Ahojte lidi, dneska děláme speciál za 50 odběratelů. Sice jsme to nedali žádný short na to udělat 50 odběratelů, ale už to tak bude, takže za 100 odběratelů uděláme další a můžete se těšit. Dneska budeme hrát do té doby, než uděláme win, nebo vyhrám prostě. A nebylo dneska žádné stříhání a tohle je náš první speciál. Můžeš pozdravit, kámo? Ale je naše první video ze hry. A i první video. Ale chtěl bych se vás zeptat, jestli nevíte, jak můžeme streamovat. Protože my nemůžeme streamovat a chtěli bychom rádi streamovat, takže nevíme jak, takže jestli to nevíte, tak jenom náhodou. Jdu za tebou, kámo, slyším střelbu. Dobrý, já to mám capka, ale určitě. Tak není jde. 27. Pozor, je to duo. Knock? To je další. Ne. Dostal jsem bombu. Dávám. Dostal 75. Yes. Duo dead. Dej mi to. Okay. Já si vemu double. A ještě jednou bychom vám chtěli strašně poděkovat za 50 odběratelů. Je to pro nás veliká čest, že jsme dokázali dosáhnout takové výjimky. Takže ještě jednou děkuji. Ale točíme to nějak pozdě, protože už máme 80. Ale jako je to jedno. Protože jsme neměli ani jeden volno, takže jsme to natočíme dneska. Já si myslím, že je úplně jedno. Já si myslím, že pro ty lidi je důležitější, že jsme to vůbec natočili. U mě je boss. Ten s double shotgunama. A já mám málo, ale já zničím asi. On má granáty, to jsem neviděl. Lepší je na tomhle bossovi, že se nikdy netrefí. Nemám náboje. Ještě jsem se vám chtěl zeptat, jestli vás baví tato sezóna, jestli hrajete Fortnite. Nás by to zajímalo, myslím. Nevím jak vás, ale já nevím, jako jestli někteří předtím nadávali na Simpsony, tak jako nevím, tak tohle se mi jako nelíbí trošku. Je dead, mám ho. Je v tom podle mě trošku zmatek, ale to už bohužel s tím nic neděláme. To je smutné, ale postupem času se možná ale to zvykneme. Může se stát i, že můžeme vyhrát hnedka, takže nemusí být dlouhé to video. Tak budeme doufat, že dneska ten win dáme. Nasadni, pojď. Jo, vždy. Teda. Lidi. Kdybyste nám dali like a odběr. To je bot. Takže by nám to pomohlo. Slyším střelbu. A můžete dát zvoneček, tím nás strašně podpoříte. A my budeme rádi. No. Jo. Mám nějaké lagy. Co? Mám pocit, že mám nějaké lagy. A vemu to. Auto jedu. Jdu je před. Dead. Jo. Tady, mě nahoře. Přebím. Jdu zada. Dostal 75. Dead. 155.
to. Dodělávám. Tak ty jsi mě pěkně vyžral. Kam já jsem ho trefil shotgunu a za 50 dnů. Pojď. Jo, jdem. A za chvilku budeme v top 50. Jeden člověk a bude. Reboot! A reboot. A to nebudou boti. No jo. Dostal! 0. To bylo auto. Jdu za tebou. Au, to by mi dal hlavu. Jako? Ty kokos, já mám nějaké lagy. Já si musím přebít zelená. Nok? Dobře. Přebiju si mytik. Ne, on tu je furt. Tady. Dobře. Pojďme rychle rebootem. Oni použili ten reboot, takže... Ale počkáme tu. Ale vidí nás, jo? Není... Big. To je dobrý. Jestli teďka najdu mínička, tak se jdu zabít asi. Dobrý. Já dobrý už jdu. To jsem nechtěl, sorry. Můžeme rovnou tímhle jdu. Teďka se akorát nautím na ty stavky. Abyste nevěděli, on hraje na Xboxu a já na Nintendo. Jenom tak. Ale až na nás půjde, tak moc nebudeme mluvit. Nic mi neber. Já se si vzal jenom náboj. Slyším auto. A auto tu je. Odjelo. Můžeš. Kde jsou? Tady jsou. Kde? Tam kde? Vidím ho. Sice jdu na dálku něčím, co není na dálku, ale... To jsem neměl, to nedalo moc. Já mám 2 pumpy. To jsem nechtěl. Potřebuji nějakou... Minus 140. Dobrý. 35. Nahoře. Jo, vidím ho. Já vidím hráče. A tu je další. To je strašně hodně hráčů, protože jsme tu my a já jsem boss. On měl legendární pistol. Pozor, hráč. Nad náma. A duo. Dostal. Jo, utíkej. Oni mě zabili. Jdi pryč, uteč. Okay. A pak kup si pak, jestli máš nějaké. Uteč. Já ti říkám, že já teďka hraju kámo GTAčkou, když máš kámo 5 hvězd. Reálně, já jsem dostala 5 hvězd. Ještě přemýšlíme, co bude za speciálku 100 odběratelů a ještě se nevíme, jestli to bude zas Fortnite. A můžeme dneska ještě ukázat 2 nebo 3 sekrety ve Fortniteu, kde se vyplatí chodit.
Ono to nejspíš nebude Fortnite speciál, ale za 100. Ale... Tak jestli nás nic nenapadne, tak to bude Fortnite. My máme nějaké nápady, co bychom mohli udělat. Doufám, že máš goldy. Jo, mám. Jo, máš 700. A tady máš hnedka čistku, když tak? Jo. Já tady mám benzín, tak musíme to vidět horu. Letím dolů. Noc. Kam? Auto. Můj kámoš Honza mi dává. Pojď jedem. Kde? Já nemám na vůbec. Tak to je Dobrý, aha. Tak to je nejlepší sekačka, co jsem kdy viděl. To je very good weather. Lidi! Kamo, ty jsi vystoupil, Já musím jít na dálku. Oni ví, že tu jsme a běžíme pryč. Prosím, pumpu. Jo. Jdem. Pozor, to je podle mě budoucí. Už jenom 18 lidí. To si myslím, že to je. Čestka? To je v tom, jo. Ne, to není ten secret. A tak kdybychom vás poprosili a z nás nenutíte, nejsme úplně profíci a jsme úplně tryhardéři. Děláme to pro srandu. A taky kvůli tomu, že nás pobaví tenhle hra. Ale jsme jako někteří, kteří to jdou 24. Máš to minička? A kam děti? Můžu to někam jinam? U tebe někde? Ne, ničím. Jenom to abych máš derku nebo mytiku nějakou? Ne, tak ještě nemůžu mít mytiku, jako měl jsem. Já vlastně jsem vzal, to já jsem dopomněl. Jdem to minička. Já se pak ještě zeptám mého brachy, jestli neví, jak jdou dělat streamy. Protože... Co? Počkej na mě. Slyšíš střelbu, ale to jsou boti. Oj, mě ho zabili. To nebude úplně. To nebude úplně bot. Nebo jo? Aha, to jsou boti. Tak to bude boss, ne? Tam jsou boti a oni... Dostal? Jestli vemu tohle zbraň, to je... korunka? 2048? Tam jsou taci. Kde? Jo. Tam je boss, ne? Nechoď k té korunce. Já tam jdu. Tu je něco mytického. Snipa? Ne, pump and pump. Utíkej. Běž pryč. Buď mě. Jdu pryč. Shockwave je další. Já nevím, kde to je. Já tu hledám další ten, ale potřebuji, aby tě hned zabili, protože nevidím ten. Abych tě mohl rychle revivenout. Mě nechci zabít. Počkej, tady někdo pro mě teďka vypašen. Počkej, Fape. Dobrý, už mě zabil. Dobré, tam je reboot, běžím tam.
Pozor, jo, on tam kempuje nahoře. Já nejdu pro tvoji kartu, co jsem taky idiot. Já s tím autem odjedu někam daleko. Okay. Tak to musíme risknout, kámo. Prosím. Jak tam jde? Není. Slyším střelbu, to je dobré znamení. Že nepůjdou po nás. A hned jdeme pryč. Já potřebuji naboje do snipy. Jdu snipit? Ono to je za touhle horou, oni jsou za touhle horou. Koukni se do tohohle baráku, jestli tu není něco. Máš tu pumpu? Tady česká. To je tež česká, kterou se nevšiml. Máš tu tohle. Jídlo. Aha, kolik? 5 lidí, 5 lidí. Počkej. Nemyslím si říct. Nikdo z nás nemá teď bossa. Musíme jít, jo, pojďme na horu. To bude už zóna. Já nemám moc nábojů, takže pozor. Tohle si neměl dělat, to budou oni stejně už podle mě o nás vědí, protože... Vidím sapka. Kde, označ. Hezky. Pojď tam. Ne, nechoď tam. Otoč. Jdi nahoru, zas. Nebo udělej za sebe takovej past. No tak to se ještě na nás víc. Nebo... My jsou za tou horou, jo, říkáš. Ale nejsme v zóně, to je to blbý. Ne. Dobrý. Utíkej. Utíkám. Já jdu do zóny. Slyšíš střelbu? Jsou u tebe? Jo, vidím ho, já ho snipnu, já už jsem v zóně. 90? Mám jedno. Oni po mně střílí a já nemám naboje, do snipy nemáš? Pozor, ne, naboje do snipy nemáš? Ne. Nemáš nějaké... Dostal 41? 90, je tvůj. Ne, druhé místo lidí. Musíme znova, no. Ach jo, lidi. Jen tak. Škoda, že jsem neměl víc nábojů. To třeba možná i trošku víc na HP. No jo. Já jsem totiž tomu jednomu dal minus bílé. Teda. Nešel ten fapek a pak nešel ze zadničky. První hra nakonec upadla druhým místem, což už škoda, že jsme neměli trošku více štěstí, jak jsme mohli to i celé vyhrát. Ale bohužel máme to zadělat. Ach jo. Já bych dal ještě 2 hry a pokud by se do těch 2 her nepodařilo vyhrát, tak už zkusil možná OG. Já nevím, jestli jdou OG, ne? A nevím. A lidi, jenom mám takový dotaz. Jestli někdo hraje Roblox a Pecionator 99, tak nechci vás znutit, ale že bych jsem chtěl někoho huge a můj nick je Martin
2299074, už jsem udělal na to short. Klasicky, ale... Tak se podívejte na náš kanál. Tam jdem teď. To jsem nechtěl si. Ne, to tež ne. Počkej, my jdeme do vody. Já se kouknu na... My jsme tady, tak pojď tady. Tak jdeme na to. Jo, tady je secret. Lidi, tu je první secret. Pojď tady do tohohle vchodu. Já nic nedělám, ale to se má líkat. Já vím, oni to tak udělali asi, nebo já nevím. Když se to minulé třeba stavilo. Pojď tady, otevři to. A pojď za mnou. To byla síla. Já teď nevím, jak... Kde to je? Ale ne, to nemusíš, to je pod náma secret. A já teď nevím, kde je ten secret. Tak počkej, tady, jo, pojď za mnou. Tady půjdeš. On je nad náma. Půjdeš tady. Já jsem tu teď úplně ztracený v tom secret. Jo, tady. Stane se. Ale já jsem to málem měl. Já jsem se málem chytil. Tady a já nám otevřu takovej, to je komp. Počkej, Nechoď dovnitř a pojď za mnou. Ty mě asi nevidíš, že? Nebo... Tady vidíš takovej oranžové, ty to začne tu všude pat. Ty jsi šel... Pojď za mnou, tady. Já jsem slyšel pro chvíli. Tady otevřete. Tak, já už. Tu máte legendární a tu má... Vem si tu druhou modrou čestku. Tu má každý to. A tady, tam se nejde dostat, ale asi bude další sezonu UFO. Jak dáme deal? Padla mi zlatá stupa. Very good deal. A to jsem nechtěl zase. Bereš? A na boje chci dát. No, úplně asi ne, ale... Dej mi na boje. Já mám... Já mám... Ty jich nemáš úplně dost. Ty máš. Už si myslel, že to je míňo. A teď jdi do toho modrého. Tady už není co hledat, podle mě. Tady už není nic. A tu nejde získat tu mytiku. Oni jsou ještě další dvě. U mě. Jdu snipit. Oj, to nejsou asi boti, nebo já. Nejsou. Mám jedno. No jo. Pozor. Chceš dát. Je dobrý. No. Tak to byla pěkně rychlá. Já jsem myslel, že to jsou boti. A pak mi došlo, že to jsou hráči. Tahle hra jsem úplně nepovedla. No úplně nenavazali dobře na minulou hru, když jsme byli druhý. Byla hnedka skončila. Už jsme aj trošku soupeři jsme tak si měli. Já doufám, že nás to teď spavne dobře a můžeme jít hned na první secret. Jsem chtěla s námi to vrátil, no?
Tam musíš vzít nějaké pak u jednoho secretu steaky a pak můžeš vzít takovou jednu věc. Já se kouknu. Já nevím, kde to je teď, ten secret, ale myslím, že já ti dokážu, až budeme upload, ale... Tak. My jdeme správným směrem, ne. Tak to je... Ale tak doufám, že tam nebudou žádný lidi a tam je u toho i boss. Jo, je to dobrý. Tak. Jo, je to ono. Já hned padám. Je to ono, ne? Jo, je to. Tu je ta činka. Tu činku můžeš vzít do ruky. Padej na tu činku, jo? Schválně kdo... Protože s ní může padnout jedna mytika, taková pumpa. Jsem viděl jednoho youtubera, víš? No a ty to můžeš, ale bude to trvat dlouho. A když budeš, tu je jeden steak. Teď tady je druhý. A tam je třetí. Vidět, že postavičky nejsou moc silné, když jsem to tak trval. Ale je to sice 515 kg, ale... To je 500, kámo. Vypadají trošku silnější než normální. Tak kdo to z nás bude dřív, jo, mít? Lidi. To není bot. To není bot. Já musím přebít za strom. To je duo. Já noknu jednoho. Nok. A nemám náboje. Tu je bandage. Tu je pistolka, jo. Dostal 92. Yes. Oba jsou dead. Že jsi mi ani nepomohl. Já to budu mít... A beru činku. Hej, nech mi to, ale já si to tam čekám. Tak čekej, ale já už to mám. Hej. Ne, dej mi to. Kdo to otevřel? Já. Na mě se to urychlilo. Hej, dej mi to. Ne, já jsem to zničil. Nezničil to. Jo, já když sním všechny 3 stejky, tak to je rychlejší. A to je stejně špatné, takže no. Dej mi to, prosím. No. Jak to? Mě já stejně z toho zbraně ani neumím. Pozor, musíme jít do zóny. Já se myslím, to bychom... Kámo, hej, teď mě napadlo taková super věc. Co by se stalo, kdybychom šli do... Já nemám to, ale... Co by se stalo, když třeba jako... do toho... Aha, tak ten tu plave do proudu, nebo co? Nok? Doháním ho. Au.
Ne. Zona, dobrý. Aha, takže když budeme teďka klečet, tak bychom měli dostat neviditelnost, jo. Aha. A můžeš i vzít zbraň, koukej. Kámo. Dobrý, a teďka chodíme A i utočit, ale jenom chvilku. Ale to je zbytečný. A teďka chodíme takhle. Jo, je to zbytečné. Jenom když je málo hráčů, no. Tak to je dobrý moment překvapení. Tohle asi už bude poslední hra. Protože už točíme dlouho. Tady vedle je hned boss, takže jdu na něho. Okay. Mohli bychom ještě dát poslední 2 hry, tuhle a ještě jednu. Uvidíme, anebo otočíme do druhého videjka jen tak. To je mytika, to se mi nějak nezdá. Natočíme. Hej, to se mi nějak nezdá, to bude nějaká pas. Já si vezmu to. A počkej, to bude nějaká pas, ne? No jasné. Já utíkám, čau. Uteč. Ty utočíš, že? 111 mu dal domů. A oni jsou 2 nebo 1? 1. 1? Lžeš nebo? 1. A tak mě nevidí, kámo, já jsem neviditelný. Tady. Já jsem tež neviditelný. Oj, to... Už mě našel. Tak to mě naštvalo pěkně. Jo, 1, máš pravdu. Oni jsou 2, kámo. Tak 2, tak 3 šlo. 3. Počkej. Uvidíme, buď uděláme tohle a ještě jednu hru, anebo natočíme tohle jako speciál a potom dáme ještě když tak 2, 3, možná i více her. 40. Jen tak už. Potom. Jdu pro tvoji kartu a jdu tě revivenout tady hned. Jestli tak, bych tak mohl přežít. To jsem nechtěl. Tak ujeď, ale rybu Však hned sedneš. Neboj se tu utíct, to je zbytečný. Tu necháme toho bose. Kdyby byl 1, tak je mrtvý. Děj, sedej. Já mám málo. Rychle. Jo, počkej. Teď. Ale tě mám určený prostě. Mám 27 HP. Já nesmím mít tady tudy, oni tam budou podle mě Ty to asi vidíš, že? Ale já musím co nejdřív Ne, takže. Jeď pryč, já mám 1 HP. Já mám 11 HP, kámo. Jsem na hit čímkoliv. A ještě mám štít, takže dobrý. Utíkáme do zóny. Tady doufám, že nebyl nikdo. Prosím, tu je čestka. Jo, je tu. A healy? Doufám, že žádný nám salat, super. 4 álky. Big. Dám si biga. Já nemám vůbec náboje. Do čeho? Do všeho, kamo. S tímhle bych určitě, no jako dal bych. Tu je další secret, pojď za mnou. Tu jsou 2 bossové vedle sebe. A budeme muset kračet, protože tu jde asi boss. To je takový menší secret, tam je jenom... Jedou autem, klekni si.
Co to bylo? Není to. Dobrý, už můžeš, už to nikdo není. A naboje mám. Dobrý, a pojď za mnou, rychle. Skoč pod ten krystal, pak. Tohle si beru určitě. Skoč pod ten krystal. Počkej, co? Tu je další. To už se nech, to už mám. Ale teď nevím, jak to bylo, kde to bylo. Ne. To jsou lidi? Já mám 31 HP, kámo. Já musím ven. Já jsem asi dead, ale já mám to samo revive v vani, takže v pohodě. Zůstávám v zóně. Nebo mám to risknout. Ne, to jsou ti capci s bossem. Nebo já jim zkusím trochu ubrat. No tak já jsem dead, kámo. Já jsem v pasti. Pás vedle pasti. Já se healuju. Chill. Já se tě asi koupím. Já se to nemůžu dostat, já si tam někam spadnu. Já mám 30 HP! Tak já jsem tež dead. Ono prý má být u těchto zbraní, mají být i healy. Jo. Běžím do zóny. Zkus se nějak odtamtud dostat. Musíš. Zóna je hned tady, takže... Když to přežiješ... Já totiž nemám už žádné zlato na tebe. Jo, seš tam, běžím za tebou. Už seš nahoře? Počkej, to si mi dát healy. Já ti revivenu. Nebo máš healy? Na bíle? Jo, máš. Dej si. Tak pojď do zóny, rychle. A musíme jít dolem. Já mám 50 HP. Pojď. Stíhám. No, já to nestíhám. Ne. Mě to zabije. Ne, stůj. Tak to jsme prohráli tuhle hru. Ale počkej, zóna je hned, takže jestli se budeme... A běž! Healy? Tady žádné. Ty to stíháš, ale já ne. Znič to! Hej, pojď za mnou! Znič to! A healuj! Já se tě vezmu. Ne, to bude rychlejší, aby si mě to... No já to stíhám ani tak. Tu je hned heal, tu jsou hned healy. Já je vidím, já mám na to goldy. Běž. Tu je auto. Ty jsi dead? Jedu kulse. Ne. 10 sekund to musím. A hned nasedneš a jedeš. Jdem. Ty musíš. Jeď. Jedu. Jo. No tak to jsme dead. Healuj, jdi pryč, jeď. Jeď, musíš co nejrychleji, jsi blízko. Já to teď mám no tak až dáváme, co já jsem otočil celý. Aha, ty ses otočil ještě, tak to jsme. Já jsem otočil více. Škoda. Aby
na poslední hru. Jo? Ukončil bych video. Jo. Poslední hra, ok. Okay. Ještě uvidíme, možná uděláme ještě pár her. Ale bych na to videa. Na velké videa. To nějak vás to baví. Takže dáme asi poslední hru. Ukončíme to. A potom asi tak chvilku natočíme znovu. Natočíme nějaké jinší. Dáme, když tak. Nebo teďka já bych to teďka ukončil a začal bych další. Já bych to ukončil, potom bych dal ještě pár her, 2 a šel bych možná potom bych to šel možná na Roblox, když jsme mohli zkusit, jestli to něco. Roblox? Mohli bychom. Můžeme zkusit něco. Ok. Tak třeba tohle je asi, tak teďka to ukončíme, nebo kdy? Jo, asi ukončíme to už teďka. Takže asi, tak lidi asi, jo, tohle byl speciál a uděláme ještě druhý. Roblox. Ten druhý už, to druhé video z Fortnite už není úplně, nebudeme brát jako speciál, a z Robloxu to bude jenom videa, jenom pro zábavu a se pobavíte. Takže to je všechno a čau. Čau. Dejte odběr a like a zvoneček. A čau.